Pro náš projekt Holkov jsme získali motorku od kamarádů ze sítě Journeyman, kterou budeme moct holkám půjčovat. Je to motorka pro začátečnice, který si chtějí vyzkoušet enduro. Svoji motorku ještě nemají, ale chtějí se vydat s náma na nějakou akci. A tedy díky kamarádům z Warmapu, kteří nám půjčejí šroubovák a 13 klíček, si tu motorku dneska postavíme. Kajo už je postavený a práce servisního technika je vyloženě čistá práce. Evidentně jsem se na to velmi dobře oblíkla. A nicméně nějakou dobu nám to trvalo, ani snad radši nechci říkat kolik hodin. Tak to zkusíme nakejchnout a zítra už motorka bude připravená pro jednu z děvčat na endurovou školu s Janou Kuklíkovou.